Dobrý ráno. Jak už Ota řekl, budu mluvit o N42, což je vlastně velká dynamická síť. Něco málo o mě. Já se jmenuji Pavel Dostal, pracuji v SUSE v Quality Assurance týmu, kde pomocí toolu, který se jmenuje OpenQA, testujeme nejrůznější OpenSUSE a SUSE obrazy, ať už OCR container obrazy nebo i různý public clouds obrazy systému a tak podobně. K tomu ještě působím na Strahově v klubu Silicon Hill. Tam se starám o pár služeb, tam se starám o GitHub server, starám se tam o FTP, což je mirror open source softwaru, takže můžete použít, pokud bydlíte blízko, případně se tam starám o shell, je vlastně každý člen klubu Silicon Hill má SSH přístup na náš shell. A v neposlední řadě jsou taky maintainer sítě z autonomního systému AS42420239, což je vlastně DN42 síť, která má momentálně jeden router a jsou to vlastně dvě malé podsítě. Tak, co je DN42? DN42, jak už jsem říkal, je velká dynamická síť, má řekněme stovky podsítí. Proč dynamická? Dynamická proto, protože jednotlivé podsítě se vlastně propojují mezi sebou, čímž vytváří právě tu síť. Je decentralizovaná, protože se tam používají stejné protokoly, jako se používají v internetu, konkrétně BGP, což je Border Gateway protokol, pomocí kterého si vlastně jednotlivé sítě vyměňují routy. Tak, co je potřeba pro připojení do DN42? Když se chcete připojit, potřebujete router. Můžete použít buď to nějaký Linuxový box, případně Linuxový virtuální stroj, nebo i jakýkoliv jiný router, ať už nějaký Mikrotik, Juniper, Cisco, co chcete. Jediná věc, co musíte splňovat, je, že ten router musí podporovat právě BGP. Pak se vám může přece jen hodit nějaký Linuxový stroj, je to hlavně kvůli DNS, protože je fajn, když každá síť v DN42 má svůj autoritativní DNS server. Další věc, která se vám potom může hodit, je veřejná IPv6, případně IPv4 adresa. To už není úplně podmínka, ale je to fajn, když potom ten interconnect mezi vaší sítí a dalšíma sítěma, tak jsou dané adresy. A poslední věc, kterou je fajn mít, je mít nějakou síť. Může to být i klidně vaše VPN nebo vaše domácí síť. Prostě nějaká síť, kterou do DN42 připojíte. Abyste taky něco nabízeli. Tak, v DN42 se používá jak IPv6, tak ještě furt i IPv4 protokol. Upřednostňovaný je IPv6. Používají se unikátní lokální adresy a je vyčleněný, takže se používá celý vlastně prefix FD00/8. Což v praxi znamená, že je místa dost, takže vlastně každá podsíť v DN42 běžně dostává /48 prefix. Krom toho se používá i IPv4. V IPv4 se používá 172.20.00/14 subnet a koncovým nebo a podsítím se potom rozdávají -27 prefixy, což je o dost míň, protože málo místa. Dá se případně po domluvě si zažádat i o větší prefix, ale člověk musí mít důvod.
standardních adres jsou ještě v síti vyčleněny i rozsahy pro Anycast, takže některé služby se šíří na Anycastových adresách, případně v síti by měl fungovat i multicast. Tak, proč se připojit do DN42? Hlavně je to asi fajn playground. Je to, jak říkám, je používat stejný protokol jako na internetu, takže se spoustu věcí naučíte. Naučíte se z BGP, naučíte se celkově prostě síťařskou práci. Je to fajn komunita lidí, ti lidi se spolu aktivně komunikují, hlavně se furt používá IRC a ať už jste začátečník nebo pokročilej, tak si určitě v DN42 najdete nějaký témata, protože krom standardní konfigurace se potom dělají i různý pokročilejší věci a člověk se může rozvíjet. Krom toho jsou v DN42 je dostupných spousta služeb. Ty služby se mění občas, ale najdete tam IRC server, najdete tam Voice over IP server, dokonce jeden člověk nabízí shell, git a tak dál a tak dál. Občas nějaký herní servery, případně rádio třeba. A navíc má DN42 propojení i do různých jiných sítí. Ať už je to Chaos VPN, což je vlastně síť, která spojuje hackerspacey, případně další různých jiných sítě. Tak, centrální vlastně, nebo hlavní část DN42 je registr. Dřív to bylo webová aplikace, případně Wiki, dneska už je to Git. Takže ten Git může být na více místech, je to, může být mirrorovaný, takže není síť nezávisí jenom na jednom Git serveru. A v tomhletom registru je vlastně všechno. Je tam seznam AS čísel, jsou tam subnety vyčleněné, jsou tam domény a tak dále. To vám ještě ukážu, jak funguje. Tak, DN42 má hezký web, je to Wiki, je distribuovaná, takže dostupná z více míst a najdete tam jak how to, návod, jak se připojit, tak potom spoustu různých článků, který vám ukážou, jak nakonfigurovat jednotlivý boxy, případně jednotlivý démony a další potřebné věci. Takže opravdu ta dokumentace je super. Tak, čísla autonomního systému, to je vlastně to AS number, to je věc, která se používá i v internetu. Na internetu vám ji dodá RIR, což pro Evropu je RIPE NCC. A tady si to číslo prostě zvolíte. Vyberete si číslo, které nikdo nepoužívá a tím je vaše. Tohleto AS číslo potom používá právě BGP na to, aby se vědělo, komu daná síť patří. Tak, BGP. Jak už jsem říkal, Border Gateway Protocol. Je to protokol, který právě v síti slouží na to, aby na announcování route. Takže každá síť musí mít minimálně jeden BGP router. Včera byla přednáška o Birdu, což je program, který vyvíjí CZNIC a který se na internetu i v DN42 dost používá. Takže takže Bird v podstatě doporučuju. Kromě toho je tam ještě ROA, což je vlastně tabulka, kde je seznam všech prefixů, které se v síti objevují a čísel autonomních systémů. Ta se generuje z registru a ta právě slouží na autorizaci, aby váš router nemohl announcovat, nebo aby prefixy, které announcujete, byly ověřený, že jsou vaše. Tak, pardon. Jo, já blbnu. Tak, jak funguje peering v síti? Proto, abyste síťovali, tak se potřebujete do sítě propojit. Uživatelé se propojují mezi sebou, čímž je vlastně zaručený, že je ta síť decentralizovaná. Na tyhle ty propoje můžete použít vlastně, co chcete. Dneska lidi hodně používají WireGuard, případně i jiný VPNky, IPsec, GRE, co chcete. Případně by nebyl problém ani
propojit se jakkoliv jinak, třeba kablem nebo bezdrátově, kdybyste měli v okolí jinou síť, tak můžete. Tyhle ty propoje se dřív museli domlouvat, takže prostě uživatelé se, dva správci se našli na IRC, domluvili se spolu, vyměnili se spolu adresy a pak vlastně spojení navázali a oddebugovali. Ale kromě toho funguje dneska v síti i automatický peering, což vlastně znamená, že většinou je to nějaká webová aplikace, kterou ta daná síť nabízí. A tahle ta aplikace vám vlastně tam zadáte svoji adresu a ta aplikace vlastně sama vytvoří konfiguraci jak toho, jak té VPNky, tak potom toho BGP routeru. Takže dneska už s nikým mluvit nemusíte a ten peering si můžete zařídit i automaticky. Tak, jak už jsem říkal, v síti je DNS. Používá se doména .dn42, což je vlastně čistě interní doména. Nicméně v síti funguje i DNSSEC, takže .dn42 je podepsaná. O tyhle ty podpisy se starají někteří uživatelé, celá si tím věří a je to prostě .dn42. Když chcete doménu, tak zase seznam všech domén je v tom registru. Co se týče struktury DNS, tak v sítě jsou právě master DNS servery, který sestavují zónové soubory z toho registru. Pak jsou v síti nějaký autoritativní DNS servery, ty odpovídají na anycastových adresách a jejich víc. A pak jsou v síti rekurzivní DNS servery, které vlastně odpovídají uživatelům, případně můžete mít i vlastní rekurzivní DNS server, to už je na vás. Tak, ještě jsem vybral SSL. DN42 má kořenový certifikát, o který se zase stará pár lidí. A vy si můžete poslat request a nechat si vygenerovat podepsat svůj certifikát, případně v DN42 funguje i ACME server, takže vlastně stejně jak na internetu funguje Let's Encrypt, tak tady podobná služba je, takže není problém si používat i HTTPS, případně jiný šifrovaný protokoly. Tak, poslední slide. Vzhledem k tomu, že jde hlavně o to síťování, tak je spousta možností, jak síť debugovat. V DN42 je Whois server a hlavně jednotlivý sítě nabízí takzvaný Looking Glass, což je většinou zase nějaká webová aplikace, pomocí který může člověk nahlídnout právě do toho routeru, který je na druhé straně. Takže když vaše pakety se vám nevrací odpověď nebo máte nějaký problém v síti, tak můžete použít právě tohle Looking Glass. A to, abyste síť oddebugovali. Tak, a já vám ukážu, jak to funguje trošku v praxi. Hned ze začátku vám můžu ukázat právě ten Looking Glass. To je většinou takováhle aplikace. Tohle je vlastně název sítě, burble.dn42. Je to vlastně docela velká síť. Vidíte, že, já si to zvětším, vidíte, že tahle ta síť má několik nodů různě po světě a my se vlastně můžeme na tom routeru cokoliv spustit. Takže můžeme třeba si nechat zobrazit routu pro tuhle tu adresu, což je vlastně moje klientská stanice, ne tenhle ten počítač, ale moje VPSko. A tady už vidíte informace o téhletý routě. To je vlastně přímo výstup. Tahle síť používá tuším taky Bird, takže tohle je přímo jako výstup z toho programu. A vy můžete oddebugovat, jaký routy vlastně ta druhá strana vidí, kudy ty pakety posílá a tak podobně. Na spoustu tady těch věcí se dá pak zase kliknout, můžete si zobrazit přes to ten paket jde, tady je třeba AS path, takže si to můžu zobrazit a vidím tady zase, že ten paket jde přes síť, která se jmenuje Sunnet a druhý autonomní systém je právě už jako můj subnet. Případně je tu i klasický traceroute a tak dál, takže
tahle ta věc se dá dobře využívat na debugování. Ale já vám ukážu i něco na řádce. Tak. Snad to vidíte. Tohle je vlastně ten registr DN42, kde jsou všechny data. Co jsem asi neřekl, tak každý commit se podepisuje, takže vlastně je ověřená ta autenticita. Nemůže se stát, že by vám někdo sebral prefix nebo něco takového, protože by to neprošlo tím gitem. Je tam CI, je to ověřitelný, má to historii, takže to tam vlastně tomu, to je ten mechanismus bezpečnostní. Já bych vám ukázal, tak maintainer. Tak, tohle je vlastně objekt maintainer, což vlastně říká, což je vlastně můj konkrétně. A vidíte tady PGP klíč, kterým vlastně já musím podepisovat ty komity. Všechny komity do tady toho registru, aby se ověřilo, že já jsem ten, kdo má právo ty věci měnit. Stejně tak, když vám ukážu třeba moji síť, můj IPv6 prefix, pardon. Tak, tohle je můj IPv6 prefix, vidíte, že maintainer jsou já, vidíte, že mám tuhletu síť, /48, a zároveň tady i vidíte údaje pro DNSSEC. Takže můj autoritativní server vrací záznamy, které jsou podepsané DNSSECem. Tak, to je vlastně asi všechno. Ještě vám můžu ukázat, jak to vypadá u mě na routeru. Tohle je vlastně můj router. Běží mi tady bird, takže bird.conf. Tohle je vlastně poměrně základní konfigurace, kterou člověk najde právě na týden 42 wiki. No, tady právě definuju číslo svého autonomního systému, své adresy. Pak tady dál vidíte filtry subnetu, aby můj router nepřijal žádné cesty, které vedou třeba jinam než do DN42. Tady vidíte právě všechny části DN42, co se používají. A takhle vlastně vypadá ta konfigurace, je to poměrně základní. Ten bird má zase potom i nějaké ovládání, takže já si můžu třeba vypsat všechny routy. A já mám vlastně ještě takhle show protocols. Já vlastně píruju do třech sítí, vidíte tady tři BGP protokoly. A ze všech tady těch sítí já potom dostávám routy. Takže já k každému subnetu mám tři možné cesty, kudy ten paket můžu poslat. A systém se vlastně rozhodne, kudy ten paket pošle, kde je nejnižší odezva a nejkratší cesta. To samé je potom i v routovací tabulce systémový. Je plná záznamu. To je asi si myslím všechno. Ještě vám možná můžu ukázat. Tohle je třeba shell, který jedna z dalších pocítí nabízí. A já si můžu udělat třeba trace route zpátky k sobě. Tak. A vidíte, že ten paket jde přes Londýn, Frankfurt a potom vlastně ke mně na router a na moje VPSko. Takže takhle to funguje. Tak jo, tak jestli máte nějaké otázky. Jinak kdyby cokoliv, tak se nebojte napsat e-mail, nebo i kdyby na Strahově vám něco nefungovalo, tak hlavně komunikovat. Já bych měl jeden dotaz. Aha. Jak je to s použitelností z pohledu latence, protože tady vidíme, že to jde přes velkou část světa, tak jestli se to dá používat třeba na SSH, nebo dá se to použít
vat, nebo jak to konkrétně myslíš? Ta síť má spoustu bodů, takže já jsem připojený ke třem dalším sítím, co jsou ve Frankfurtu, což je jednotky milisekund latence. Takže ta síť se hlavně skládá z VPNek, takže vlastně, jo, když se připojuješ od někud z Asie, tak je to vždycky tak rychlý, jako je rychlej ten internet, co je pod tím, protože málo který propoje jsou kabelem. Takže ta latence je prostě podle toho, co je pod tím. Dobře, děkuju. Nějaký další dotaz? Tak jo, tak jestli je takhle všechno, tak díky moc za pozornost a nebojte se vyzkoušet den 42. Je to docela zábava. Člověk se něco naučí, je to fajn. Díky.